Kdo dokáže bojovat proti klimatickým změnám, pečovat o přírodní bohatství Evropy a chránit a udržovat venkov Evropské unie? Jsou to naši zemědělci. Pro jejich práci je oblast životního prostředí často klíčová. Musejí vyrobit dostatek potravin pro víc než 500 milionů Evropanů a přitom se vyrovnávat s negativními dopady klimatických změn. Svou prací přinášejí zemědělci prospěch veřejnosti, proto se jim dostává podpory od Evropské unie v rámci společné zemědělské politiky, nebo SZP. Díky nedávné reformě je společná zemědělská politika zelenější, aby se zajistila lepší ochrana půdy a kvalita vody a ochránila biologická rozmanitost. Zemědělcům se také doporučuje, aby využívali výrobní postupy šetrnější vůči životnímu prostředí, jako je například ekologické zemědělství. Velké investice do výzkumu a technologií pomáhají zemědělcům zavádět inovativní metody zemědělské výroby, které podporují udržitelnost zemědělství. Nová společná zemědělská politika podporuje opatrné využívání našich omezených přírodních zdrojů. To je nesmírně důležité jak pro výrobu zdravých a výživných potravin, tak pro kvalitu života současné i budoucí generace. Společná zemědělská politika Evropy. Pečujeme o naše kořeny.